Prostějovská cyklistika zažila v posledních týdnech doslova medailové žně. Poté, co Matyáš Koblížek vybojoval titul juniorského mistra Evropy ve vylučovacím závodě a Daniel Babor urval bronz ve skreči kategorie U23, si závodníci Tufo Pardus přivezli dohromady 6 medailí z juniorského mistrovství světa v Káhiře. Nejlépe si vedl Radovan Štec. Z Egypta si dovezl zlato z Omnia a společně s Matyášem Koblížkem vybojoval stříbro v bodovacím závodě. Medailovou sbírku doplnil ještě bronzem z Madisonu. Vůbec jsem to nečekal. Tajně jsem v to věřil a doufal a měl jsem to daný jako za cíl, ale to, že se to povedlo, je něco nepopsatelného. Já už jsem do asi 8 kol do cíle jsem věděl, že jsem vyhrál, ale neustále jsem to přepočítával, jestli se to opravdu stalo. A to, že se to stalo a pak, když jsem dojel, tak mi všichni tleskali a mohl jsem tam vzít českou vlajku, mávat s ní a jezdit furt dokola, a to je něco nepopsatelné. Pak i na těch stupních, když je člověk v tom dresu, je nejvýš a hraje tam česká hymna, tak z toho jsem měl slzy v očích. Čerstvý mistr v eliminaci Matyáš Koblížek vykoval na světovém šampionátu ve stejné disciplíně bronz. Já jsem byl takový docela skeptický k tomu, protože to nebylo úplně jako dobrý s tím kolenem. Mě se ty problémy vlastně s tím stáhly už od loňského prosince, takže vlastně se vším všude jako prakticky půl roku bez nějakého pořádného tréninku, takže jsem to moc nečekal, no, tady ty úspěchy. Bronzovou medaili si z mistrovství světa dovezla i Gabriela Bártová. Viděla jsem, že už jsme tam 4, tak říkám, tak teď do toho musím dát úplně všechno, protože to prostě nemůže být zase 4. Takže jsem do toho dala úplně všechno, co jsem měla, a vyšlo mi to teda na to 3. místo a pak už holky nastoupily a odjeli a už jsem neměla sílu s něma jet, takže jsem byla spokojená určitě s tím 3. místem. Nadšení úspěšných cyklistů ale pragmaticky mírní trenér Cetkovský. Určitě je teďka potřeba, aby ti závodáci to zkousli a když to řeknu, blbě nespichli a hlavně na sobě pracovali dál, protože je to opravdu silná generace sportovců, kteří si myslím, že mají toho ještě spoustu před sebou a když na sobě budou tvrdě dál pracovat, takže třeba jednou bychom je mohli vidět i na nějakých velkých akcích bojovat o přední příčky. 7. českou medaili z mistrovství světa ještě přidal brněnský sprinter Jakub Malášek. Úspěšné české tažení se tak zapíše do historie cyklistiky. Tak zdařilý juniorský šampionát se v českých i československých dějinách totiž dosud nepovedl.